když ho palcem takhle zmáčknete, tak musí ta slupka, ta tvrdá, jako být poddajná. Každý kolovrátek má svoji vlastní duši. Vypadá to jako jednoduchá práce, ale zas až taková sranda to není. Každý rok děláme na podzim takzvané muzejní ráno. To je taková naše velká tradice, kdy opravdu v tom ranním čase tady v 8 hodin už máme program o tom víkendu a je to celkem hojně navštěvované. Ale letos jsme se rozhodli, že bychom přeci jenom chtěli to muzeum zpřístupnit i v tom nočním čase. Pracovníky Cetratu léta zkušeností naučila, na jakou cílovou skupinu návštěvníků konkrétní akci ideálně nasměrovat. A tak je tomu i v případě dnešního programu nazvaného Noc v muzeu s archaickými technologiemi. My máme opravdu takové specifickou návštěvnickou veřejnost, která stále se rozšiřuje, kdy to jsou opravdu lidé, kteří se zabývají nebo věnují nebo nějakým způsobem fascinuje ten minulý zaniklý svět a právě i ty tradiční ruční práce, ty rukodělné technologie a různá řemesla. Na to muzejní ráno chodí spíš takoví ti příboráci, kteří to berou jako takovou společenskou událost. Ono to je takové i dost slavnostní. Zahajuje se tím Den evropského dědictví tady v Příboře. Je to vlastně první akce na ten den. Takže to chodí opravdu takoví příboráci. Dneska čekáme spíše takové ty zájemce opravdu o ty technologie. Navzdory večerní hodině mezi návštěvníky nechybí rodiny s dětmi. Ty se možná dříve na běžných návštěvách muzeí spíše nudili. Ovšem dnes se jim místo suchopárných výkladů nabízí poutavá interaktivní show. My nejsme taková ta masová záležitost, spíš bych to nazval jakoby tak nadneseně v uvozovkách jako taková klubová, kdy opravdu to má svůj okruh, nicméně s velkou působností. Podle názoru šéfa Centra tradičních technologií, byť se to může zdát překvapivé, lidí se zájmem o historii a řemesla v současnosti spíše přibývá. Možná za to může všeobecně stresující a přetechnizovaná doba. My třeba děláme pravidelně setkání přadlen, nebo měli jsme 2 ročníky a teď co 2 roky budeme to mít pravidelně. A my jsme tady měli v loňském roce kolem 90 přadlen z celé České republiky, byly i ze Slovenska, pár z Polska. Takže žen, které na kolovrátku, na vřetinkách, prostě technikami, které jsou staré tisíce let, tak prostě předou nitě, což je neuvěřitelné. A jak se rozrůstá tady počet těchto lidí, tak se samozřejmě rozrůstají i ti zájemci, kteří sem chodí a hledají tady inspiraci. Může znít překvapivě i to, že na celodenní nabitý program tady vlastně neprobíhaly žádné výjimečné přípravy. Ale to je možné jedině proto, že činnost centra vypadá právě takto dynamicky a proměnlivě po celý rok. Naší specialitou, nebo na co jsme hrdí, je, že ty expozice, jak my máme instalované, tak jsou nainstalované tak, že ty technologie, které jsou, ty jednotlivé pracovní postupy, že jsou vlastně rozpracované. A jak my jsme to dělali v té naší dílně, tak jsme to potom přenesli s těmi nástroji sem, doplnili sbírkovými předměty a vytvořili takové celky. Já i kolegyně máme na sobě takové pracovní oblečení, abychom splynuli s tou atmosférou, protože my se opravdu snažíme, když ty technologie nějakým způsobem rekonstruujeme, tak to děláme opravdově, takže tomu odpovídá i to pracovní oblečení. Spřádání vlněných nitek bývalo typicky ženskou činností, dalo by se říci vlastně i dívčí, protože je možno se jí věnovat už od útlého věku. V tradiční společnosti museli takto vzniknout doslova miliony kilometrů nití, protože právě z nich se pak tkalo plátno, ze kterého se převážně šatily nižší vrstvy obyvatelstva. Zhotovovaly se z něj jak pracovní, tak i sváteční oděvy. Takže tady tohleto pobeskydí, tady tenhle ten náš kraj byl tady tímhletím přádlátvím a tkalcovským naprosto typický, takže spřádá se tady nejčastěji len, ale v těch horských oblastech také pochopitelně vlna. Já tady teďka spřádám hnědou vlnu, ale vidíte, že vlna mohla být i bílá, jinak tady vedle mě vidíte i snopek lnu, nebo tady potom za mými zády i vlákno kopřivy, takže kolovrátky sloužily zkrátka k tomu, aby se tohleto načesané a rozvolněné vlákno nějakým způsobem spřádalo v pevnou nitku, tak jako to vidíte tady. Nejtěžší je asi skoordinovat ruce a nohy a taky porozumět si s kolovrátkem, protože se říkalo, že každý kolovrátek má svoji vlastní duši
a že občas, když se mu nechce, tak se mu prostě nechce. Takže někdy vrže, někdy to jde těžko, někdy musíte vyloženě přijít koordinací těch různých koleček na to, aby se dobře pracovalo kolovrátku i vám. Choroš, neboli strunatec kopytovitý, je stromová houba. Před několika staletími byl pro naše předky nezbytnou surovinou pro zhotovování takovýchto typických klobouků. Ten správný, který vy potřebujete na to zpracování, tak když ho palcem takhle zmáčknete, tak musí ta slupka, ta tvrdá, jako být poddajná. Jo, musíte tím palcem to cítit, že to jde dál. Takový sklidíte. A teď vy ho nemusíte zpracovat hned. Naopak je to i lepší, když ne. Oni třeba v minulosti je dávali do sudů s vodou, nebo je zakopávali do země, jo, kde byli dlouho. My to třeba děláme tak tady v těch našich podmínkách, že utrhneme ten choroš a dáme ho do vody, namočíme ho a jenom tak ho opláchneme a mokrý ho dáme do igelitové tašky. A teď tam ho máme třeba půl roku. A potom půl roce ho zpracováváme. Akorát musíme to pravidelně kontrolovat, aby to celé nesplesnilo. Takže tam je to pokryté tou plísní, jenom se to otře hadrem a nechá se to tam. Jo, jenom aby to prostě nepokračovalo, aby to ten materiál celý nezdegradoval. Takže takovým způsobem. Takže klidně po půl roce, úplně v pohodě. Takto se před staletími po domácku zhotovovaly papuče technikou pletení na formě. Tvůrkyně k tomu potřebuje ševcovské kopyto a jako výchozí surovinu ústřižky z výroby klobouků. V podstatě odpad. Naši předkové se uměli chovat ekologicky. Vypadá to jako jednoduchá práce, ale zas až taková sranda to není, už jenom z toho důvodu, že je to hrozně prašné. Ono, jak přibývají ty řady, tak dochází k silnějšímu tření těch jednotlivých proužků při provlékání a hodně se z toho práší. Takže potom jde vidět ještě večer doma, jakou barvu bod jsem dělala, protože ten barevný prach je na mě úplně všude. Ona, tato záležitost byla převážně ženská, ale mnohdy se na tom podílela celá rodina. To znamená, děti stříhaly proužky, protože ta původní podoba toho odpadu vypadá zhruba takto. Musí se nastříhat ty proužky centimetrové, jak jsem říkala. To mohly dělat děti, takže děti nastříhaly proužky, muži mohli pomáhat s šitím takzvaného futra, což byly takové teplé výplně, vyplněny ovčí vlnou, to, aby to zajišťovalo teplotu potom, teplo. A ženy ve finále pletly. Nebo naopak, ono opravdu s přibývajícími řadami musíte používat opravdu i sílu těch paží a ruk, takže ve finále ty poslední řady pomocí takhle přizpůsobených nástrojů propletali muži. S rozvojem digitálních technologií a umělé inteligence, tak stále více lidí chce zažívat to uvědomění si sebe jako člověka, tu lidskost. A tu objevují v té ruční práce. Takže tady v tom já vidím obrovský potenciál. Ostravští milovníci sportu se budou muset v následujících týdnech vybrat v práci spoustu volných dní. Těsně po skončení zdejší části programu hokejového mistrovství světa zamíří do města světový plážový volejbal. Ten turnaj, který děláme od roku 2018, GNT Banka Ostrava Beach Pro v Dolních Vítkovicích, je letos obzvlášť zajímavý tím, že se jedná o poslední turnaj pro olympijskou kvalifikaci na hry v Paříži. Tato událost je nejen pro účastníky, ale vůbec pro sportovní veřejnost výjimečná především svým místem konání v areálu industriální památky. Potvrdilo se, že to místo je výjimečné, protože v letošní ročník patří mezi 16 topových světových turnajů a je taky jednou z posledních možností, jak se kvalifikovat na olympijské hry v Paříži, tak jsem přesvědčen, že ten ročník bude výjimečný. Jakkoliv český pár Perušič-Schweiner mají své místo v turnaji v Paříži jisté, tak stále hrají o body, o žebříček v umístění, to znamená o tom, jak budou v té Paříži nakonec nasazeni. A to se týká vlastně i těch ostatních hráčů a týmů, kteří sem do Ostravy na začátku června přijedou. Ostravský turnaj se ve svém prvním ročníku před 7 lety konal co by 4hvězdičkový. Okamžitě se stal stabilní zastávkou světové série a jeho význam rok od roku roste. Je to kombinace toho, že jsme vybrali vhodnou lokalitu, máme tady dobrou podporu ze strany municipalit, partnerů, skvělý fanoušky.
A je taky pravda, že v tento okamžik máme jednu top světovou dvojici, Peruši Schweiner. Ti jsou tady od roku 2019 nepřetržitě ve finálové čtyřce a holkám ten turnaj pomáhá k tomu, aby sbírali body do světového žebříčku. Taky jsme slyšeli, že je vyprodáno na víkend, takže kdo by chtěl ještě, tak musí sledovat internet, jestli se nějaké lístky neuvolní, anebo přijít na kvalifikaci, která bude určitě taky velmi kvalitní. S určitostí můžeme říci, že tady ostravské publikum uvidí 100% budoucí olympijské vítěze. Sejde se sem opravdu ta elitní špička, ať v té mužské či ženské kategorii. Historie velké ceny Ostravy v plavání navázala po rozpadu Československé federace na obdobnou tradici velkých cen Vítkovic, které se zde konaly každoročně už od roku 1967. Teď máme již 31. ročník a prakticky, kdybych to porovnal s tím prvním ročníkem, tehdy jsme závodili pouze na 4,5 dny o víkendu, teď už se nám soutěž natáhla na 6,5 dnů. V tomto roce máme rekordní počet závodníků, přihlásilo se nám 510 závodníků z 8 zemí. Já jsem se hlavně přišel podívat na děti, ale v tom programu, kdy tady budu, tak budou i kategorie žena, mužů a moc se na to těším. V rámci České republiky ta velká cena Ostravy je zařazena do českého poháru Arena Cup v plavání, kdy vlastně v průběhu roku se uskuteční 6 závodů v České republice, 3 na 25-metrových bazénech, 3 na 50-metrových bazénech a závodníci, kteří se účastní více těchto podniků, sbírají body a pak se určuje vlastně vítěz celého českého poháru v plavání. Očekávání, uvidíme, jaká bude voda, jak se budeme cítit. Ale tak samozřejmě vyhrát. Vylepšit si po případě osobní maxima. Na velké ceně Ostravy máme kompletní olympijský program. To znamená, že všechny disciplíny, které se plavou na olympiádě, se plavou i tady. Protože zároveň tento závod je nominačním závodem na olympijské hry. To znamená, že závodníci, kteří zde splní limit, je jim uznán a můžou se olympijských her účastnit. Platí to nejen pro české závodníky, ale i pro zahraniční. Těším, protože poprvé tady můžu závodit za Ostravu a těším se, jenom mám tam 400 a 100. Těch velkých sportovních událostí je v Moravskoslezském kraji dost. Já jsem za to moc rád, protože Moravskoslezský kraj podporuje sport na všech úrovních, od dětí až po ten vrcholový, a je to fajn sledovat, že napříč Moravskoslezským krajem máme prostě možnost vidět i nejlepší sportovce z naší země. Pátek 26. dubna jsme v lokalitě Velkého Javorníku zastihli při práci asi 100 středoškoláků. Sázeli buky a borovice. Je to již tradiční akce, kterou pořádá Moravskoslezský kraj. Sadíme stromky na Javorníku, Javorník to určitě potřebuje a je to dvoudenní akce, do které se zapojí taky žáci našich krajských středních škol, za co jsem moc rád. Impozantní výhled na Beskydské vrcholy, 10 stupňů nad nulou, krásné jarní ráno, v rukou krumpáče a motyčky. Tak vypadá ekologická výchova v praxi. Za námi právě absolvují i studentky hotelové školy. Jak dlouho to trvá, ten jeden strom zasadit, jak je to těžké třeba? Tak pokud je tam kořen, tak je to těžší, ale jinak to není moc těžké, třeba z 5 minut. Takže v pohodě, to je úplně. Je to dobré zpestření výuky? Jo, to určitě jo, lepší jak škola. Učitelka Zdeňka Genserová přivedla z gymnázia ve Frýdlantu nad Ostravicí 30 dětí. Nasadili jsme stromky, každá dvojice asi 10 stromků, tak doufám, že se ujme alespoň polovina těch stromků. Až tu přijdeme za pár let, tak uvidíme les. Lesní správa Ostravice letos plánuje vysadit 600 000 stromků. Dobrovolníci jich při jedné dvoudenní akci zvládnou zhruba 2000. Pro nás, co by takový ten provozní význam, je relativně malý. Tady jde spíš opravdu o tu edukační činnost, aby si studenti vyzkoušeli práci v lese, aby zjistili, že to je opravdu dřina. Není to jenom tak, aby i ta veřejnost vlastně viděla, že co by lesáci, tak nemáme jenom prostě zájem na tom vykácet les, prodat dříví a po nás potopa, a že skutečně ty lesy cíleně obnovujeme. Do akce Stromy pro Javorník se zapojili také budoucí kuchaři a číšníci. Roman Střelecký s kamarádem jich nasázeli 17. Je to náročné, protože fakt to tam musí držet, teď on to musí vykopávat, že? A ještě to chození nahoru, dávat si pozor, všechno, takže trošku náročnější to je, no. Takže příště, až se sem přijdeš podívat, tak zkontroluješ, jestli ty tvoje stromy rostou. Jo. A vždycky nám vědí, jestli nám přežili nebo ne.